Call of Duty se odjakživa vyznačovalo neustále rychlou akcí, ať už to se týče singleplayeru, ale hlavně multiplayeru, kde jste měli poměrně malé mapy, většinou kde jste po pár sekundách hned někoho potkali. Takže o spavnutí k nějakému gunfightu stačilo opravdu pár sekund. To platilo tedy až donedávna, když jsme dostali před pár lety Call of Duty Battle Royale s názvem Blackout a poté úspěšnější Warzone. No a tak mě napadá otázka, je vůbec Warzone ještě Call of Duty? A rovnou vám řeknu, že ne, není. Je sice pravda, že se to pořád jmenuje Call of Duty a dělají to ty samí vývojáři. Máte stejné perky, zbraně a tak podobně. Ale ve Warzone chybí ten základní prvek Call of Duty a to, co dělá Call of Duty tak unikátní. A to je hratelnost. Neboli, jak už jsem říkal, neustálá akce. Například se spavnete do 10 sekund, jste na prostředku mapy, kde můžete zabírat vlajku, během toho dá třeba 5 killů a dostanete helikoptéru, která vám do 30 sekund dá třeba dalších 5 killů. A vy poměrně snadno můžete mít za minutu třeba 15 až 20 killů, což je něco, co je ve Warzone naprosto nemožný. To samé platí pro oživování. Jakmile v multiplayeru uděláte nějakou chybu, vůbec nic se nestane. Spavnete se na začátku mapy a můžete to zkusit znova. Ideálně vám to dá ještě výhodu, protože víte, odkud vás kdo zabil a kdo kde třeba kempí. Což je zase něco, co ve Warzone není možný. Buď to uděláte chybu, anebo vás nepřítel nějakým štěstím prostě zabije a je konec. Máte smůlu, najděte si novou hru. Kdy budete 5 minut jenom chodit po mapě, sbírat si vybavení a pak dostanete šanci možná někoho zabít. Jasně, já vím, že Battle Royale takhle prostě funguje. A zároveň vím, že Warzone má i módy, kde ta akce je rychlejší a oživíte se třeba do 20 sekund. Ale furt se to sakra nedá srovnat s tím, jak už přes 15 let se Call of Duty hraje. A tomu ani nepomáhá to, jakým způsobem jsou do Warzone jednotlivý mapy dělaný, kde 95% mapy je otevřený prostranství bez jakýkoliv budov nebo větších komplexů s nějakýma vnitřníma prostorama. V tomhle byl za mě 100% Blackout lepší, protože Blackout mapa byla primárně tvořená multiplayerovými mapama. A i když ten prostor mezi nima byl až moc velký, furt to bylo lepší, než mít dva postavený sklady vedle sebe uprostřed ničeho jako ve Warzone. No a pak tu máme životy a balanc zbraní. A to je taky kapitola sama o sobě. Člověk by řekl, že když mají hráči větší životy plus ještě armor, budou se vývojářům lépe balancovat zbraně. Ale opak je bohužel pravdou. A time to kill, neboli čas na zabití, je ve Warzone tak strašně random, že si říkám, jestli náhodou nehrajou proti nějakým zombím bossům, kteří spotřebují 1000 ran než umřou, no a já skapu na 2 rány. A to se ani nebavím o tom, že oproti multiplayeru je ten time to kill až 3x větší. Takže zase další věc, která hratelnostně naprosto vůbec neodpovídá. Jako takhle, já na Warzone nechci jen nadávat, za mě osobně patří mezi top 3 Battle Royale. A pár desítek hodin se v něm taky strávil. Jen ta hra se nedá s Call of Duty naprosto vůbec srovnávat. Ano, používá stejné zbraně, které se chovají stejně a tak dále, ale hratelnostně je to úplně něco jiného. A bohužel, vývojáři poslední roky upřednostňují Warzone oproti multiplayeru, co se týče obsahu, ale i tím, jak ty Call of Duty jsou vyvíjeny. A chápu, že je to hlavně kvůli tomu, že Warzone prodává nejspíš více skinů než multiplayer. Ale reálně, kdo si sakra kupuje skiny na postavu do FPS her, kde ta postava z 99% nejde ani vidět? Ten, kdo je schopný si tyhle skiny koupit, je fakt cáklej. Já zároveň tímhle videem nechci říct, že by Call of Duty nemělo mít svůj vlastní Battle Royale, to vůbec ne. Ale určitě by mohl být daleko lepší a věrnější značce Call of Duty, než jsou všechny Warzone a Blackout. Co by teď za mě Warzone nejvíc pomohlo je menší mapa a tvořená hlavně z multiplayerových map. Snížit životy nebo aspoň nechat jenom jeden plát armoru a mít možnost dropnout s jednou vámi přednastavenou zbraní, kde byste třeba mohli mít jenom jeden attachment a zbytek byste našli po mapě. Stejně jako tomu bylo v Blackoutu. Jasně, tam byl problém, že půl hodiny jste přehazovali attachmenty a prostě v tom byl strašný bordel. Ale určitě by to šlo předělat nějakým jiným a lepším způsobem. Třeba perfektně správu attachmentů má Battle Royale v Call of Duty Mobile, kde vám to automaticky sebere a nasadí attachmenty jako rozšířený zásobník, grip, stock a podobně, pokud ta zbraň to zrovna nemá.
Ale hlavně by za mě pomohlo tu mapu zmenšit, aby nedocházelo k tomu, že vy 2 minuty půjdete po mapě a nikoho nepotkáte. V tu chvíli už se prostě nejedná o Call of Duty, ale o nějaký Battle Royale spin-off, který je ve světě Call of Duty možná tak zasazen. A proto si právě myslím, že Call of Duty Warzone není už Call of Duty a že Battle Royale pojetí Call of Duty by mělo vypadat úplně jinak. Každopádně by mě ale hrozně zajímalo, co si tady o tom myslíte vy. Jestli se mnou souhlasíte, anebo vám Warzone přijde naprosto boží takovej, jaký je a že to je nejlepší podoba Call of Duty za celou dobu této série. Tohle to všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.